Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání dnes opět velice radostně a srdečně vítám i Jirku Fronika. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, děkuji za uvítání a zdravím všechny naše posluchače a samozřejmě i tebe do studia. Perfektní. Jirko, jenom technická otázka, neslyšíš se dvakrát? Nemáš ozvěnu? Já doufám, že ne. Ne, dobrý. Tak. Ne, neslyším dnes... se dvakrát, je to v pořádku. Tak dneska je to perfektní. Takže uh, spojení nám funguje. Vážení a milí posluchači, protože máme pátek, tak tak, jak jste zvyklí, uh, i dnes uh, můžete uh, použít náš studiový telefon a to na čísle 734...

807 379. Na telefon posílejte po celou dobu pošadu SMSky, a v druhé části pošadu vidíme podle toho, jak se nám bude chtít nebo nechtít, jestli budeme dělat přestávku nebo ne. Každopádně já vás k tomu vyzvu, můžete i volat, ale v té, v té první části pošadu, prosím, nevolejte, jen posílejte. SMSky. Téma bude dneska ožehavé a zajímavé. Budeme se totiž tak, jak jsem již uvedl i v kalendáři pro dnešní vysílání, tak se budeme bavit o režimu, o politickém režimu, ve kterém žijeme a o jeho strachu. Strachu z lidí, strachu z protestů a strachu z demonstrací. No, a protože samozřejmě ten strach největší je v Německu, co se týče vládnoucích politiků, tak je naprosto logické a my se k tomu postupně dostaneme, že je i v České republice. Řeč bude dnes zejména o premiérovi Petru Fialovi a o ministrovi vnitra Vítu Rakušanovi. Budeme se bavit o spojení a napojení na Německo, protože jak všichni víme, tak Německo je hlavní zemí, která řídí naší vnitrostátní i zahraniční politiku a máme tady takové zajímavé události, můžeme říct z posledních dní a hodin, o kterých by měla veřejnost samozřejmě vědět, ale ve všech svých uh, uh, detailech. Tak, Jirko, já než se uh, dostanu uh, k dnešnímu tématu, kdy samozřejmě se budeme bavit uh, zejména o protestech uh, nejen tedy zemědělců, ale uh, o protestech vůbec celkově, tak uh, já bych tě uh, poprosil, jestli. Máš nějakou zajímavost, kterou se, o kterou by ses chtěl s našimi posluchači podělit? <laughs> zajímavost. <laughs> to je jak školní seminář. Zajímavost extra jako by nemám, ale teď jsem začal studovat tak nějak tu kampeličku, jak to má náš premiér vlastně s těma financema. A poslouchal jsem nějaký výroky ale Schillerové z Poslanecké sněmovny, což mě trošku jakoby zděsilo, jo, že tady vlastně otevřeně se mluví o tom, že DS v podstatě skrze i svýho předsedu Petra Fialu tak je v podstatě napojená v nějakých finančních machinacích, když se to řekne jakoby jednoduše, lehce a přitom jakoby tam je strašně moc indicí na to, že se tam ve skutečnosti opravdu praly peníze. Ta kampelička, pokud já vím, tak byla za to dokonce i potrestaná, ale nemění to na tom nic, že v podstatě se na tom jakoby někdo podílel. Jo? Teď říká, že on za to nemůže, že vůbec nic nevěděl, že nic neví. Což je, což je docela zajímavý. Stejně tak jako kdybych já měl nainvestováno někde v Číně v nějaké fabrice, kde pracují děti jo, a řekl bych, no já nevěděl, že tam ty děti jako pracují. To je prostě, to není úplně jako můj problém, ale já jsem věděl, že tam ty děti jsou, když jsem tam ty peníze jo, do takového biznisu vkládal. Že jo, jo, takže se mi zdá, že tady prostě zase někdo jako byl lže, zase mlží, zase se neříká pravda. Teď je otázka, jak se k tomu postaví orgány činné v trestním řízení, jak se k tomu postaví zejména teda policie pod vedením našeho Víta Rakušana, což si myslím, že bude trošku, trošku, komplikovaný, možná se objeví i nějaký politický tlaky, aby to nějakým způsobem, hmm. jak je občas zvykem, i takzvaně skončilo jakoby zameteno pod kobercem, což si myslím, že by nastat nemělo, protože věřím tomu, že opozice, myšleno SPD, ano, to nějakým způsobem, řekněme, pohlídají, protože tohle opravdu pohlídat je třeba. Tam se objevují různé zprávy, že peníze byly odeslané do Evropské unie, v zápětí se z Evropské unie vrátili na kampaň Petra Fiali. Jo, na jeho nějaký jakýsi marketing. No, to Pasená... nebyla, promiň, to nebyla kampaň, ale to bylo ty peníze Evropská jo, institut, unie. Institut, institut. Ano, institut Petra Fialy, no. ano, ano. Jasně, jo, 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 já jsem to jakoby, ale pro mě jakoby institut v podstatě je jakoby taková sebeprezentace, takže v rámci jako nějaký nějakých správných výkladů, tak je to opravdu kampaň, protože nic jiného to není. Institut Petra Fialy není nic jiného, než jeho kampaň na jeho osobu. Jo? Pod různýma, řekněme tak, to jo, pod nějakýma líbivýma věcma a tak dále, jo, ať to jsou různý výroby letáků a tak dále, ale prezentuje hlavně sám sebe, takže, takže je to prostě jeho, jeho, vnitřní kampaň. Pak tam jsou nějaké nepotvrzené zprávy, že snad údajně nějaké peníze, které měly jít na podporu Ukrajiny v podstatě, tak tam taky nějak záhadným způsobem zmizely, jo, nakupovali se z těch peněz zbraně, který v podstatě na tu Ukrajinu nikdy nedošlo, nedošly. ale to je zatím ve fázi v podstatě můžeme se o tom bavit, jo, nevíme, jestli to je pravda, já si myslím, že ta pravda vyjde dřív nebo později najevo a uvidíme, uvidíme, jo, protože teď nemá smysl úplně vařit, Vidíme, že prostě tam byl napojený, že se k tomu moc jako úplně nemá, nehlásí. Jo, říká, že to je jakoby v pořádku a místo toho vlastně, aby řešil vlastní problémy, což z mého úhlu pohledu je jeho problém, opravdu velký, a tak, tak, jakoby zase tady maže lidem med kolem úst a vykládá o tom, jak skrotili inflaci, jak všechno je OK. Já si nemyslím, že to je úplně OK, protože ty ceny všeho, v podstatě, tak jsou poměrně dost vysoký dneska. Jo? není, to, není to jakoby OK. My jsme se nevrátili na 30 korun za litr nafty. Jo, my jsme se nevrátili, já nevím, plácnu na 30 korun za chleba. To prostě nic takového nenastalo, ani 3 koruny za vajíčko. Jo, prostě ty ceny jsou stále vysoko, a někdo se chlubí tím, že ceny už jsou tak vysoko, že vlastně výš už nemůžou, a tím pádem jsme skrotili inflaci. Což je absolutně, absolutně komediální ukázka prostě desinformace jo, z úz vlády v podstatě, protože premiér je jim takzvaně představený. Takže. Mm, Myslím si, myslím si, že tady je něco špatně. Pokud, pokud lidé nakupují daleko levněji v Polsku nebo v Německu, ať to jsou potraviny, ať je to, já nevím, tabák nebo cokoliv, na, nafta, benzín a tak dále, no tak něco je samozřejmě špatně. Protože když už teda se bavíme o nějaký jednotný Evropský unii, tak by měly být i jednotný platy a měly by být i jednotný ceny, protože když už teda jsme ten super nacionální stát s takzvanýma provinciema, kterou teda za nás pojmenovali jaksi Čechia, aniž by nikdo s tím souhlasil, jo, mně to přijde docela uhozený název, ale OK, jo, je to prostě tak, tak naše provincie prostě s tím svým výkonem vůbec jako nezapadá do té Evropské unie. Jo, my, máme, my máme šikovní lidi, máme dobrý, dobrý, ještě relativně třeba sektorový průmysl v některých ohledech. Jo, Na druhou stranu, bohužel ta schopnost toho vlastně našeho národa, tak je oslabená tím, že v podstatě všechno zaniklo, všechno se vytunelovalo, všechno se rozkradlo, všechno se zavřelo, na nic nejsou peníze, nic nefunguje, e, není prostě dobrá infrastruktura, není absolutně e, nějaký výzkum, jo, podpora vědy, e, nějaký inovace, tohle všechno tady chybí a to nás v podstatě fauluje oproti, oproti ostatním státům, který to nastavený mají jako prioritu. Jo, nehledě na to, že pokulháváme už dneska, pomalu pokulháváme i s tím vzděláním a chybí nám prostě kvalitní, kvalitní profesionálové, protože z České republiky se stala jakási taková montovna, kde v podstatě není třeba vůbec nic znát, není potřeba nic vědět, jo, nějaký základní pokyny, tak se naučit dáj, což zvládne možná třeba i nějaký šimpanz za pár banánů jo tak takhle jako k nám přistupuje ten ta evropská unie nebo vůbec ty okolní státy jo berou nás v podstatě jako levnou pracovní sílu no ale ty platy tomu vůbec neodpovídají stejně tak jako ne, tomu neodpovídá ta kvalita a cena těch potravin které tady momentálně máme jo. a tohle to taky nikdo vůbec jako neřeší jo oni řeknou ano Inflace teda se nějakým způsobem stagnuje, je to všechno OK, ale ale kde je ta změna? Kde je ta změna k tomu lepšímu? Já hmm. si myslím, že ji nevidím prostě. Hmm. No, změna k lepšímu není a ani nebude, protože změna k lepšímu je završena díky tomu, co v 90. letech zahájili, bohužel, vlády, ať už to byla ČSSD, Odes, a to, že nás navázali z 80 více jak 80 na Německo. My jsme bohužel hospodářsky závislí zejména na Německu. A Německo je proto, se není čemu divit, že ta situace hospodářská je u nás stejná. Jak v tom Německu, nebo podobná tedy. E, protože ta destrukce samozřejmě, která v Německu probíhá, tak je jasný, že se e, okamžitě e, vlastně od, odráží u nás. Jo? Vy jste například ty e, různý výrobci, cukrovinek, čokoládovny a podobně, co teď zkrachovaly, opět navázaný na Německo. Prostě tak to je. A obrovskou chybou bylo, obrovskou chybou, která se nám teď mstí, bylo navázat se takhle silně hospodářsky právě jenom na to Německo. Byla to obrovská chyba, byli i politici v té době, i lidé předtím, kteří sledovali tu politiku, tak předtím varovali že Němci nás ovládnou a sežerou. Ono na jednu stranu, pokud by to zůstalo v té ekonomické rovině, eh, tak by to nebylo úplně tak špatný, protože my jsme se zas až tak jako stát špatně neměli, ale pouze do doby, kdy to Německo prosperovalo. A Německo má svoje hospodářský dny sečtený, je na dně. A my půjdeme na dno a jdeme na dno s ním, takže to je právě to, o čem ty hovoříš. Mimochodem, včera jsem říkal, nebo převčírem jsem říkal v rádiu ve zprávách, že je, myslím, že jsem to tam říkal, že je velká kritika na Urzulu von der Leyen, na předsedkyni Evropské komise, a to právě kvůli jejímu Green Dealu a kvůli jejímu plánu, který ona při vstupu do funkce, předsedkyně Evropské komise sdělila, a to, že z Evropy do roku 2050 udělá ten neutrální CO2, neutrální kontinent. A ta kritika přichází naprosto relevantní. Ursula von der Leyen, Fiala, Uh, a další tihle lidé uh, vlastně uh, poklonkující její politice, uh, plus teda samozřejmě Německo, to je jasný, tak uh, uh, oni uh, vedou politiku nařízení příkazů, zákazů, regulací, kdežto jiné státy tu politiku Řekněme, ty přeměny, nebo tyhle, tý, oni ji nazývají zelená politika, tyhle tý zelený politiky, tak jiný státy, které ji nevedou tak agresivně a přechází v podstatě pomalu, aby je to zase až tak ekonomicky nebolelo, tak ty ji pro, vlastně provádějí pomocí pobídek, investic a dalších věcí. To se tady, Vůbec v Evropské unii neděje. Tady se jenom škrtá, zakazuje a reguluje. Ale nepřichází žádný, eh, žádný pobítky, ne, Nepřicházejí žádný investice. Oni ani přicházet nemůžou. Protože jenom v Německu na tu transformaci eh, zelenou chybí Habekovi na ministerstvu hospodářství 60 miliard euro. To je, jsou prostě částky, naprosto neuvěřitelný. Takže je to samozřejmě opět ten, kdo prozřel, tak už vidí, že socialistický plánování, asi, i když ono to není úplně to samé, ale prostě ten socialistický způsob vedení ekonomiky je tady znova, je tady opět to řízení, přichází z Bruselu, ale je to teda řízení destruktivní, zejména destruktivní. Takže to jenom, to jenom teda k téhle části. Uh, jestli k té ekonomice Jirko něco chceš ještě doplnit, jinak já přejdu dál přímo tedy k těm uh, politickým výtečníkům. Hmm, jo, tak ty jsi říkal, že jsme napojení na to Německo, což je samozřejmě jako je pravda, jo, je to, že jo, je to náš i největší uh, exportní cíl, jo, ale uh, co třeba na rozdíl třeba. To, co máme my, a to, co mají v Německu, tak je opravdu to, že prostě Němci nějakým způsobem se snaží korigovat prostě tu kvalitu a cenu, třeba těch potravin. Jo, já vím, že je to třeba otravný jako bavit se <laughs> neustále o potravinách, jo, ale v podstatě Německo na tom, na tom se postavilo stejně tak jako se postavilo na levných energiích z Ruska, o který se v podstatě samo připravuje i když i když, že obavme se o tom, jestli se opravdu zbavili ruského plynu. Všichni víme samozřejmě, že ne. Jo, jediný vlastně, co to je za efekt, tak je zdražování a vlastně s tím s tím zdražováním těch energií tak je přímá úměra s inflací. Jo, takže to, že Petr Fiala říká, že skrotili inflaci, není úplně pravda. Jo, a zase se k tomu vracím, protože oni opravdu jakoby ceny energií neskrotili. Jo, ty, se, ty se krotí v podstatě sami a teď na základě nějaký, nějaký relativní stagnace, jo, o který nevíme, jestli bude nebo nebude, konečná, to je jakoby otázka hudba budoucnosti, tak si jakoby přisvojuje si nějaký jakýsi úspěch, jo, což, je, což je docela vtipný, ale já to chápu, když se někdo zmítá v takových kauzách a houpe se pod ním v podstatě židle, jo, jestli mezi kriminálem a mezi tím být venku, tak, tak samozřejmě jako hledá nějaký že pozitiva jo, a jsem tam si přisvojí úspěch úplně něčeho a někoho jiného. Hmm, jo, je to tak. Je to tak a to, že vládám těmhle těm agresivním, nekompromisním, arrogantním vládám, jak v České republice, tak v Německu, že jim teče skutečně tečně tak ukazuj, ukazuje, nebo neukazuje, ale dokazuje i fakt, že proti těmto vládám jsou, řekněme, nejen protesty, ale že mají naprosto nejnižší, naprosto nejnižší preference, co se týče v průzkumech. Obě vlády, jak německá vláda, tak česká vláda, jsou ty nejnenáviděnější vůbec snad určitě z celé Evropské unie, ale možná i z celého světa. Přesto se zuby nechty drží, a samozřejmě pokračují v té destrukci, o které my se, tady, my se tady bavíme. Nyní se přesuneme k těm totalitním praktikám, protože dnes už demokracii opravdu zvoní umíráček. Ono samozřejmě. Spousta lidí říká, že tady demokracie nikdy nebyla, někteří říkají, že tady demokracie byla jenom částečně. Já to nechám na posluchačích, ale každopádně to, co se začíná dít dnes, tak má, řekněme, obdoby na konci 80. let, minimálně co se týče NDR a Československa. Já začnu postupně. Já začnu uh, protesty, protože na těch je to nejvíc vidět a vlastně díky těm protestům zemědělců a střední třídy tak se projevily v celé své nahotě uh, ty plány a vůbec uh, to, jak tento politický režim, respektive jeho zástupci, vnímají své vlastní obyvatelstvo. Než vám pustím jeden takový krátkej záznam, to, co prohlásil do médií Fiala, který jsem našel na Twitteru, tak já se na chvilku vrátím do Německa, protože je to propojené a je to zásadní. V býberachu, v německém býberachu, ve středu, tuto středu, proběhly protesty zemědělců a ty protesty byly částečně, řekněme, i agresivnějšího tónu. Nebyla to jenom středa, ono už tam bylo živo předtím, protože poslední dny ve městě Bíberach under RIS byly naplněny Uh, samozřejmě dost velkým vzrušením, ale i nejistotou po tom, co došlo k dramatickému střetu mezi zemědělci a policií. A co se přesně odehrálo v ulicích tohoto malého německého města a jaký jsou jeho následky? Ty následky ty nás zajímají nejvíc. Po důkladném zkoumání událostí a rozhovorech s účastníky Lze uh, si utvořit nový obraz. A nejenom po těch rozhovorech přímo s těma lidma, co tam byli, ale Twitter je z Bíberachu zaplavený, zaplavený vysloveně videa, který uh, ukazují, jaká ta situace tam skutečně byla. Uh, je, já to vezmu jenom tak narychlo, ráno, tedy ve středu, Zhruba ve tři hodiny přijeli první traktory do Bíberachu. Došlo tam k jednomu střetu mezi zemědělci a policií, když jeden z těch zemědělců tam nechal nějak špatně, špatně stát svůj přívěs, co měl za traktorem na ulici. Prostě došlo tam k nějaký malý potičce. Na videích, které byly zveřejněny později, je potom možné vidět zásahy policie, včetně fyzického napadení demonstrantů. A situace se vyhrotila, když policie použila dráždivý plyn na protestující, což samozřejmě vedlo k určitý eskalaci té situace. Ale není to všecko tak jednoznačný, jak se může zdát, protože během dopoledne se konala demonstrace před radnicí, která byla úplně v klidu a na který promluvil i spolkový ministr zemědělství Čem Edzdemir, který vyzval k spravedlnosti a ke klidu, ačkoliv teda samozřejmě jeho projev byl přehlušován bučením a, a hecováním. A, po těch událostech se začaly hledat odpovědi vlastně na otázky, kdo stál za tím násilím a jaký jsou důsledky. Organizátoři protestů se od násilí samozřejmě distancovali a zdůraznili, že nebyli zapojeni do jeho plánování. A ministr Edzdemir i přesto, že je provládní ministr, tak v televizi Vlastně se zastal tě, toho protestu jako takového a, a, a upozornil, že jednotlivci nesou zodpovědnost za své činy a že násilí neprospívá zemědělskému hnutí. A, nicméně on ještě v televizi prohlásil, že to byly skutečně výpady jenom nějakých jednotlivců. A ne celý tý skupiny těch stovek a, a, zemědělců, kteří tam byli. Což já jsem Čema Edzdemira, je to tak šest let dozadu, osobně potkal na a, plakátovací akci před volbami v Berlíně. A, my jsme se spolu bavili a, a můžu říct, že on je, ačkoliv je z toho jejich tábora, tak on je snad jediný politik, se kterým se lze opravdu slušně, argumentačně, normálně e, bavit. Já se nezastávám jeho politiky, protože ta je naprosto špatná, ale z lidského hlediska má prostě slušný a věcný vystupování. E, mimochodem, o to se, snaží, to se snaží teďkon parodovat náš pan ministr vnitra Rakušan, který objíždí hospody. Po České republice a snaží se tam tedy uh, přesvědčovat uh, nebo argumentovat. Na jednu stranu dobrý, jako uh, snaha dobrá, uh, na druhou stranu ale já jsem pár těch videí viděl a uh, já mám podezření, že jsou tam úplně jiné úmysly, než takové, uh, že bys tedy chtěl lidem něco vysvětlit. Ale to je jedno. Um, Zpátky k té demonstraci, protože to je naprosto zásadní věc. Já jsem viděl desítky desítky těch videí, co běhají po tom Twitteru, nebo po X dneska se to jmenuje. Tam došlo k tomu, že uh, policie zaútočila, vysloveně zaútočila na. Já nevím, tam, tam byly stovky lidí. Na stovky lidí, který e, vlastně ta policie je nejdřív e, vyzvala, ať opustí určitý místo v tom Bíberachu, a záhy na to do nich začala stříkat slznej plyn a začala tam ty lidi vysloveně napadat. Na těch, na těch, videích je to naprosto evidentně jasný, je to naprosto evidentní. A to jsou záběry, který my jsme viděli například z Národní třídy z 89. roku. Je to úplně to samý, úplně to samý. Proto o tom mluvím. To, že tam někde proletělo nějaký vajíčko vzduchem nebo něco, tak to já nepovažuji za nějaký projev jako hrubýho násilí. Údajně tam měly lítat kameny, nevím. Každopádně celkově na to, že tam byly stovky, možná tisíce lidí, tak ani z jednoho záznamu není prostě vidět, že by se jednalo o nějakou násilnou akci, například podobnou té, které, které se odehrávaly ve Francii nebo v Belgii. No, a uh, proč o tom mluvím? Protože německá vláda a režim politický německý má obrovský strach z toho, aby se ty násilné protesty, které právě uh, probíhaly nebo probíhají ve Francii, aby se nepřelily do Německa. A tak se rozhodli, že zemědělce zdiskreditují. A, zdiskre a na základě té diskreditace přicházejí nové návrhy zákonů, s kterým je normálnímu slušnému člověku, který skutečně je, se považuje za demokrata, jenom špatně. O takovouto diskreditaci se samozřejmě pokouší i premiér České republiky Petr Fiala. A to tím nejodpornějším, nej, nejhloupějším způsobem, kterému se ale nemůžeme divit, protože to prostě k toho režimu politického, který máme v České republice, patří. Já vám teď pustím pár vteřinový záznam prohlášení Petra Fialy, co řekl na adresu zemědělců, kteří jedou protestovat v pondělí do Prahy. Pondělí je protest nějaké části zemědělců, kteří se docela otevřeně hlásí k podpoře Ruska a ten protest je více než za zemědělské zájmy motivován tady těmito aktivitami protivládními, distancuje se od něj nebo nepodporují ho ty velké klíčové zemědělské organizace ani agrární komora. A je to jiný typ protestu, než ty protesty, které zažívá teď Evropa zemědělské a ke kterým se agrární Nikomu ona také přihlásila. Který... Já teda mě do smíchu, protože tolik lží a tolik, tolik nesmyslů během těch, já nevím, patnácti vteřin jsem ještě neslyšel. Jirko, teď jsem mluvil já, než budu pokračovat, tak předám slovo tobě a poprosím tě, aby si. Tak nějak uh, okomentoval a rozebral to, co si teď právě slyšel. Tak to se bohužel nestane, protože pokud se něco pouštěl, tak já jsem to neslyšel. <laughs> Tam bylo ticho, ale, ale předpokládám, protože jsem to teda taky neslyšel ani, ani v televizi, ani nikde jinde. Uh, tak předpokládám, že zase zase určitě označil, jakoby organ. Um, za jak, jakousi oběť nějakých organizátorů, který jsou určitě napojený buď to na biznis, nebo, nebo, na Rusko, nebo to jsou nějaký trollové, nebo Bůh ví, co zase, co zase jakoby vymyslel. Tohle se jakoby umím představit, i když jsem vůbec vyslyšel, když vůbec ano. nevím, co říkal, ale chápu, že rozhodně nic jiného neříkal, jo? Že, ano. že kvůli tomu skolabuje doprava, že budou nějaký problémy a tak dále. Ale, ale že vlastně to oni jsou užiteční idioti, v podstatě ty protestující, tak jako to se opakuje. Ano. Jo, to se opakuje. U jakýkoliv demonstrace, ať je to třeba za práva zvířat, nebo ať je to demonstrace za vystoupení z unie, ať je to demonstrace proti Green Dealu, proti vládě, proti čemukoliv, to si prostě označte v podstatě, co chcete za to, tak se nic jiného nedovíte. Protože dneska je trendy uh, být ruský agent nebo pro ruský troll nebo uh, člen nějakého uh, biznisu nebo něco takového, a že vlastně jakoby všichni ty protestující tak jsou vlastně omezený chudáci, kteří tam jsou. No, tak, jo? Takže takhle, takhle samozřejmě se uh, brání. Takzvaná ta on, demokracie. Jo, on ona se nebrání pro... čistýma prostředkama, ale jenom právě takovouhle špinovou hrou a těma dle nálepkama, které jsou absolutně uh, mimo realitu. Jo, nevím, kde na to chodí. Uh, on tam na závěr prohlásil jednu takovou uh, velmi zajímavou věc a uh, to, že uh, se jedná o část zemědělců, kteří jsou tedy proruští a uh, že uh, velká. Družstva zemědělská, ani ten zemědělský svaz se k tomuto protestu nepřidávají. Překvapuje tě to? O, překvapuje, nepřekvapuje. Samozřejmě, že nepřekvapuje. Nepřekvapují mě ty nálepky, který rozházel, to je naprosto jasný. Jo, co mě překvapuje, takže některé ty části. Ať to jsou různé odborové svazy, různé organizace zájmové a tak dále, tak mě překvapuje to, že se nechají ovlivnit. Stejně tak, jako plánovali školy nějaký, nějakou formu protestu, protože nepe, nepedagogičtější, <laughs> jako zaměstnanci škol, kteří nejsou prostě pedagogové, tak jsou poměrně dost bití, co se týká mzdy jako takový a ty se nechali vlastně naslibovat horem, hory doly, já nevím co všechno, jo, a nějakým způsobem se uklidnili, čekali na nějaký řešení a já si myslím, že to řešení nepřijde jako v době, v době, kdy vláda v podstatě okrádá lidi, škrtá, co může, zvedá vlastně veškerý daně, schovává to do různých takzvaně konzolidačních balíčků a podobný jakoby nesmysly bludy, tak nikdo nemůže čekat, že by vláda pro ně něco udělala. Ať je to, ať je to jakýkoliv segment, jo, tak prostě nevěřím tomu, že vláda jakýmkoliv způsobem se za ně postaví, protože naše vláda se nepostaví ani za vlastní občany. Tadle Tadyhle vláda se nepostaví ani za vlastní stát, ani za jeho suverenitu. suverenitu pardon. Jo, neza, v podstatě nezajímá se ani o to, jak, jak občané to vidí, jak by uh, se jim dařilo, nebo jak by eventuálně něco by mohli změnit. A tak dále. To vůbec nikoho z té vlády nezajímá. Tak, tak jestli si nikdo myslí, z nějakých organizací takových, že vláda jako se chytne za hlavu a poběží za nima a začne s nima jakože vyjednávat, že jim něco naslibujou, pak stejně to nedodrží, protože jinak to stejně nekončí a pak se budou vracet zase po roce k nějakému protestu, pak budou chtít zase podporu těch, kteří na tom protestu teď budou. Jo, zase mm. takový začarovaný kruh prostě rozdělujou a panujou. Naprosto, naprosto jednoduše, pokud se objeví někde nějaká, řekněme, organizace nebo něco, co by eventuálně mělo velký potenciál toho, že by se mohlo něco změnit, mohla by být obrovská demonstrace, mohlo by být opravdu nějaký ty nátlakové akce, tak vláda v podstatě jediný, co dělá, že pronikne mezi ně nějakým způsobem je rozdělí, ideálně rozhádá do nějakého prostě úplně strašného stavu, aby, aby celou tuhle tu organizaci zevnitř rozbila, protože když nepřijde 100 tisíc lidí, no tak přijde 50 tisíc a když to ještě jednou rozdělí, tak přijde 25 a když to ještě několikrát rozdělí na další drobné skupinky, no tak v podstatě tam nepřijde skoro nikdo. <laughs> nebo, hmm. nebo uh, počet, co se dá na prstech ruky spočítat, jo? Což, je, což je tragický, ale vidím, že prostě furt uh, ti lidé, někteří tomu věří, že je tady prostor pro nějaké jednání a furt jsou lidi, kteří prostě nějakým způsobem se hádají uh, přitom, uh, pokud by zapřemýšleli a zjistili, kdo jim toho brouka dal do hlavy nebo proč, proč to vlastně dělá, tak, uh, tak zjistí, že právě tam vede ta stopa. Že tam je ten zájem to rozbít hned z prvopočátku, protože oni si nemůžou dovolit, aby jim to přerostlo přes hlavu. Hmm, je to ja, přesně ta tak. Jednodušší. Mimochodem do této těch akc, tý pondělní akce je zapojený i samozřejmě pan Jan Dejsek. My ho známe z té skupiny těch odborníků a to se to, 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 vláda nemůže prostě překousnout, to je jasný. Proto i v mainstreamu, tedy v tuzemském mainstreamu, je dost teda tato akce, řekněme, schazována a dehonestována. Fiala ještě prohlásil, že právě ty velké o, o, zemědělské odbory nebo ty velké družstva či co, že budou mít vlastní protest, ale to je protest o ničem a k ničemu, protože odbory a vůbec veškerý velký instituce nebo organizace firmy, které jsou napojené přímo na, a, přímo na a, ten, řekněme, na ty politiky, nebo na vládu, tak ty nikdy proti ní nepůjdou. Takže přesně se tady děje to, co říkáš ty, rozděl a panuj. A tohleto ale už prokoukli dávno v Německu. A to je bohužel ten zase ten velký rozdíl vnímání té politické situace lidí u nás a Němců. Němci, odbory a ty, řekněme, ty zemědělský, ty zemědělský organizace, které jsou prostě jako v kontaktu s tím státem a podobně, tak oni je z těch protestů vynechali. Oni je vynechali, a vůbec se s nimi na těch protestech ani nedohadovali. Ty protesty němečtí zemědělci udělali jenom mezi sebou v rámci těch, řekněme, těch, zemských nebo lokálních zemědělských organizací. Bez těch velkých zastřešujících. Protože věděli, že by se přesně stalo to, co se stane zase tady u nás v České republice? Rozdělí se to, rozhádá se to, nic se nedohodne, skončí to. A e, bohužel, e, my jsme tady v České republice v tomhle tom ještě trošku pozadu, ale nevadí mi to určitě do ženem, to si nedělám srandu, to myslím vážně, protože ona ta situace... Nás k tomu stejně minimálně tenhle ten rok dovede. Tenhle rok bude rok, kdy prožijeme hodně velký turbulence, a to jak na mezinárodní politické úrovni, tak i na ty vnitrostátní. Tomu věřte, protože Brusel ten nám nedá spát, akor, když jsou tenhle ten rok volby do Evropského parlamentu, ze kterých vzejde i nová Evropská komise ale to, to, není téma pro dnešek. Každopádně, každopádně ty protesty byly v Německu zneužity vládou a vládními stranami, já říkám si režimem, režimem, a to následovně. Teď se budeme bavit o německé ministrini vnitra Nancy Fejzrové, o e, ještě ministrini pro rodinné záležitosti Líze Paus, Paus, Pauzové, ale pozor, my se budeme taky bavit o Vítu Rakušanovi, protože Víta Rakušan, a to je téma, který bych si nechal do druhé e, poloviny našeho pořadu, tak měl před dvěma dny s Nancy Fejzrovou na ministerstvu vnitra velice zajímavou tiskovou konferenci, a, kde mě tedy osobně a, se zježily vlasy hrůzou na hlavě. Ale a, k tomu se dostaneme potom. Nicméně a, to, jak, jak, v jakém duchu a jakým způsobem probíhala ta konference tisková. Tak je dalším důkazem toho, jak my jsme servilně díky Fialovo vládě. A za ty Babišovo vlády to nebylo moc jiný. To, jako říkám, naprosto rovně, za Babišovo vlády jsme opravdu na tom nebyli o moc líp. Jak servilně jsme tou německou nejvyšší politickou garniturou ovládání. E, pojďme se ale podívat nejdřív zpátky do toho Německa, protože jakmile strana zelených z takzvaného strachu před demonstranty, před rozzušenými zemědělci zrušila popeleční středu a oslavy, tak Nancy Fazerová, ministrině vnitra, a její, uh, její uh, komunistická uh, kolegyně uh, Lisa Pauzová přišly s velice, uh, řekněme, drastickým návrhem zákona. Německá ministrině vnitra Fazerová tvrdí, že identifikovala tzv. překročení únosné hranice. Uh, zelená politická popeleční středa e, byla tedy zrušena a to po protestech zemědělců. Politická popeleční středa strany zelených v Bíberachu byla zrušena. Proti politice zelených protestovala řada zemědělců. Německá ministrině Fejzerová nyní tvrdí, že během protestů identifikovala překročení únosné hranice. Politické akce na popeleční středu jsou pro mnohé strany v Německu příležitostí, jak bezkonfliktně zautočit na svého oponenta nebo na své oponenty, zejména ty politické. Za předpokladu, že si dokáží tedy oponenti zorganizovat svoji vlastní akci. To se zeleným v Bíberachu ale tentokrát nepodařilo, protože proti zeleným a jejich zemědělské politice protestovali uh, právě ti zemědělci. Uh, a z toho důvodu byla zrušena i ta jejich akce, těch zelených. No nyní se, nebo krátce na to, se ozvala spolková ministrině vnitra Nancy Fejzerová, která se netají vůbec tím, uh, že má velké sympatie a dokonce to potvrdil teď i soud v Německu, že má velké sympatie k radikálním levicovým uskupením, jako jsou Antifa. A já jen připomenu to, co se před pár lety stalo v Hamburgu, kdy Antifa v podstatě podpálila téměř půlku města. Uh, nevím, jestli si na to vzpomínáte, ale. Bylo to v době, kdy se rozhošely ty velké protesty Black Lives Matter a podobně. Pojďme dál. Tak tato Fejzerová, která tedy má ráda levicové radikály a antifutak tak tvrdí, že identifikovala údajné překročení únosné hranice a v článku na Tagesschau je Fejzerová následovně citována. Já cituji. Když se politické akci zabrání rabováním a násilím, když se napadají policisté a házejí kameny, pak byly hranice masivně překročeny. No, v zásadě se Fejzerová v tomto výroku zcela nemílí. Jo, ona má pravdu. Fakticky. Jenomže takto se vyjadřuje pouze tehdy, když se výtržnosti omezují na radikální levicové zelené akce. Fejzerová obhajuje narušení stranických akcí pořádaných zcela konkrétní opoziční stranou a útoky na její představitele a členy, jakož i na policisty nasazené k jejich ochraně, jako údajné veřejné mínění. To znamená, že když Antifa nebo jiné radikálně levicové skupiny, jejich členové, tedy abych byl přesný, um, zautočí. Na politiky AFD, když mají summit, nebo na, nebo zraní lidi, kteří se účastní předvolebních mítingů a podobně, nebo když vypalují auta a dokonce i byty lidem, který, kteří třeba pomáhají AFD s propagační předvolební kampaní a tak, tak je to podle Fazerové veřejné mínění. Ale když někdo, zemědělec, hodí vajíčko po autě spolkový vlády, tak už je to překročení a, překročení a, tedy a, té únosné hranice. Ale pojďme dál. Je známo, že ideologicky školená Fejzerová rozlišuje mezi Dobrými demonstracemi a špatnými demonstracemi. Nyní však rozlišuje také mezi dobrými vrhači kamenů a špatnými vrhači kamenů. Svým nynějším výrokem tak opět demonstruje své zjevné demokratické deficity. Takové výroky nejsou hodny úřadu spolkové ministrině vnitra. No a já jen připomenu, že právě před dvěma dněmi s touto báječnou spolkovou ministriní vnitra, socialistkou Fejzerovou, seděl teda Vít Rakušan v Praze na tiskové konferenci. K tomu obsahu my se ještě vrátíme. Než se dostanu k těm legislativním návrhům, které na tohle navazují a ze kterým musí být jednomu skutečně špatně, tak, Jirko, co říkáš na tenhle ten takzvaný dvojí metr? <laughs> tak mě to nepřekvapuje, že jo? No, těch metrů je několik. <laughs> to není, kdyby byl jenom dvojí, tak by aspoň, aspoň, to bylo trošku jednodušší, ale ono těch metrů fakt je spoustu a pro každýho je úplně jiný. Co mě nepřekvapuje, takže vlastně tahle progresivní extrémní síla v podstatě obsadila veškerý e, důležitý pozice, nebo obsazuje Jo, prostě nějakým záhadným způsobem se mobilizují e, často na vysokých školách. Jo, nevím, nevím proč, to jako musí posoudit pak někdo asi jiný. Jo, a rovnou jakoby budujou e, v rámci teda nějakých takových e, extremistických aktivit potom svoji pozici i do budoucna. Jo, že že to je fakt zvláštní, jak je to, jak je to často, častokrát prostě provázaný. Jo? A to jsou prostě lidi, který, který jsou napojený na zločinost třeba v století, jo? kdy v podstatě útočili molotovejma koktejlama prostě na policii, na vládu, Jo, neštítili se dělat v podstatě nějaký teroristické akce, jakože vyhazovat vlaky do vzduchu, jo, poškozovat koleje, mostní konstrukce a tak dále. V Čechách, v Čechách takových pár aktivistů bylo taky. Nevím, nevím, jestli dneska ještě jakoby jsou, nebo jestli, jestli ještě se někde líhnou. Jo, věřím tomu, že asi jo. Nicméně zatím, zatím nejsou až tak aktivní. Jo. není, není úplně doba dneska pro ně, takže myslím si, že by spící a vyčkávají. A to je jedna část. A druhá část tady těch, tak v podstatě zjistila, že se vyprofiluje ne jo, pomocí terorismu a, a dalších takových jakoby, věcí, ale v rámci třeba neziskového sektoru. Jo? V rámci e, různých rad, e, různejch, různým vládám a tak dále. Takže jakoby tyhle ty lidi v podstatě infiltrovali systém a snaží se ho ovládnout zevnitř. Jo? Ale jak vidíš, jo, to provázání prostě jakoby opravdu se objevuje jo? a není to, není to, pro mě ani překvapení. Jo? Horší je, že tyhle ty lidi uh, svýma ideologiema právě patří k těm teroristům. Jo? Tak potom teda, uh, co můžeme od takových lidí čekat, pokud nám tady v podstatě vládnou nebo spoluvládnou uh, různý různí extrémisté a teroristé, no tak uh, pak, pak se není čemu divit. Mhm, ona podle toho i ta, politika, i ta politika vypadá. Ty protesty a to je strašně zajímavý. ty protesty neprobíhají tedy jenom v rámci uh, demonstrací, kde se sjedou, uh, řekněme, zemědělci uh, se svými zemědělskými stroji, nebo k, uh, kde přijdou lidi na náměstí a křičí tam třeba po těch politicích. Uh, oni ty protesty začaly probíhat i formou, uh, řekněme, karnevalů, nebo takových karnevalových průvodů, ať jsem přesnější. A vážení, to má Takovou sílu, to má takovou sílu, že na tohle okamžitě zaútočila ministrině vnitra Nancy Fazerová, Protože e, logicky násilím, ať už v jakékoliv formě, tak člověk moc příznivců e, nepři, e, nepřitáhne. Ale v momentě, kdy začnete využívat satyru. A kdy začnete v podstatě uh, tu politiku, kterou oni vedou, tu, tu, tu naprosto drastickou, všeničící politiku zesměšňovat, tak uh, toho oni už se bojí velice. Velice, více než násilných protestů. No, a já jenom uvedu takový příklad. E, viděl jsem opět video, nevím ani z jakého města to bylo, protože ty protesty v tom Německu skutečně probíhají každý den. Tak jsem viděl video, kde byl e, takový ten alegorický průvod, e, byly tam ty alegorické vozy, a teď tam byl takový obrovský přívěs, který táhl traktor. Na tom obří, obří hlava. Uh, Olafa Šolce, německého kancléře, uh, ta hlava měla v sobě takovou díru a uh, bylo tam něco vtipného prostě pod tím uh, uh, napsáno, uh, v tom smyslu, že uh, v hlavě je úplně duto nebo něco takového. Každopádně byl to výsměch. Byl to výsměch týhletý vládě. A víte, co udělala Nancy Fazerová, s čím přišla? Tak dobře poslouchejte. Nancy Fazerová chce, aby zesměšňování státu bylo trestným činem. Ministrině vnitra Nancy Fazerová vyhlásila válku kritikům levicově zelené politiky. Na tiskové konferenci v Berlíně Fejzerová oznámila, že lidé, kteří se vysmívají státu, budou stíháni podle trestního zákona a budou sledováni tajnými službami. Fejzerová to prohlásila během společného vystoupení s šéfem úřadu na ochranu ústavy, což je tajná služba. Tomasem Haldenwangem a šéfem spolkového kriminálního úřadu Holgeren Holgerem Münchem. Ministrině vnitra Fejzrová doslova řekla, cituji, ti, kdo se vysmívají státu, se musí vypořádat se silným státem. Problém tohoto výroku ale spočívá v tom, že v demokracii je samozřejmě přípustné, Vysmívat se státu a jeho institucím, například právě spolkové vládě. Na základě výroku ministrině Fejzerové by potom musela být trestná i satyra. Výroky Nenci Fejzerové se na sociálních sítích setkaly s ostrou, ale velmi ostrou kritikou. Ale teď poslouchejte, od koho ta kritika přichází. Například britský korespondent listu D. Zeit, což je provládní plátek, napsal na X. Opravil jsem to za vás, Nancy Fazerová. Chtěli bychom bojovat proti extremismu všeho druhu. S těmi, kdo porušují zákony, se musí vypořádat silný stát. Novinář deníku Die Welt Frank Lieberding na X zase napsal. Svým odporem ke zvyšování daní FDP neláká žádné psy spoza kamen a žádné voliče k volbám. Je však zapotřebí stanovit hranice státu, který to přehání ve všech ohledech to, co dnes dělají ministrině jako paus a Fejzer, stačí. A teď a tu, ono to ještě graduje. Ministrině pro rodinu Líza Pauzová, komunistka na tiskové konferenci rovněž oznámila, že chce zakročit proti výrokům, které nejsou trestné a spadají pod svobodu projevu. Pauzová uvedla následující cituji. Chceme zohlednit skutečnost, že nenávistné projevy na internetu se vyskytují i pod hranicí trestných činů. Mnozí nepřátelé demokracie přesně vědí, co spadá pod svobodu projevu na platformách sociálních médií. No a řeč je o socialistickém antidemokratickém zákoně. Je třeba tomu zabránit, žádá Paul Bresl, vedoucí kandidát FDP v Mecklenbursku předním pomořansku pro volby do Evropského parlamentu. Při blížším pohledu je zákon o podpoře demokracie spíše socialistickým antidemokratickým zákonem. Gerd Welmann, zemský jednatel FDP v Hamburgu, zase říká: Zákon o podpoře demokracie může jít bez výjimky do koše. Veterán FDP Wolfgang Kubický řekl pro News, že on sám považuje zákon za nebezpečí pro naší demokracii. Obě v uvozovkách matky navrhovaného zákona, Fejzerová a Pauzová, vyvolali v toto úterý rozruch svými návrhy na omezení svobody projevu. Pauzová oznámila, že chce zákonem zakázat i urážky na internetu, na které se vztahuje svoboda projevu. Fejzrová rovněž oznámila, že chce ze všech sil stíhat ze zesměšňování státu a jedním dechem uvedla jako důvod Pravicový extremismus. Pravděpodobně proto právní expertka FDP Linda Teutebergová hovořila o výdobitcích německé ústavy v jejím 75. roce. Citát: I v těžkých dobách bychom měli zachovat klid a respektovat naši ústavu. K tomu patří zejména svoboda názoru, svoboda uzavírání smluv, parlamentní demokracie a dluhová. Brzda. Jinak já jenom opravím: Německo nemá ústavu, má základní zákon, ale oni to politici rádi míchají mezi sebou. Jirko, co to vypovídá o současné německé, ale i fialově vládě? Protože ta, to, to je jedno a to samé. No, jasně, protože se jim houpe ta židle pod nima. A oni hledají způsob, jak jim, jak jim v podstatě dehonestovat. Jo? Tu tu opozici, ať je jaká chce, jo, může to být kdokoliv. A v podstatě to nejhorší, co se může stát, nebo děje se, takže se stíhají lidi za různý názory. Protože já nemusím uh, s každým souhlasit, nemusím uh, každýho pochopit, nemusím každýmu rozumět. Nicméně nemůžu ho za to zavírat, pokud někdo něco takového říká. Stejně tak jako nemůžu uh, někoho trestat za to, že přemýšlí jinak nebo uvažuje jinak a tak dále. Takže tady se nám zvrhává uh, prostě takový, um, jak bych to řekl, uh, monototalita názoru. Ale, ale jo? Že to znamená, někdo... jako, že existuje jedna jediná pravda, a ta prostě je svatá, a přesto nejede vlak. A pokud by náhodou jel, no tak vláda a policie jsou tady od toho, aby ten vlak vykolejili, ideálně ještě po cestě zavřeli. Jo? Což je naprosto prostě skandální, ale uh, je, to, je to prostě slábnoucí ta demokracie, jo? Že, že se uchyluje v podstatě k totalitním praktikám a je to. Je to prostě jakoby náznak, náznak toho, že je něco špatně, že že opravdu, že opravdu slábné a nemají to v rukou. Jo? Což, což je samozřejmě pro nás, pro všechny, komplexně špatně, protože ať přijde, co přijde, tak vždycky tam bude nějaký problém, vždycky to bude nějaký tlak a tak dále. Ale my jsme žili v jistém období, kde jsme si mohli myslet, co jsme chtěli, mohli jsme si plus minus říkat, co jsme chtěli. Jo, ale ta doba je ta tam. Jo? Dneska, hmm. dneska doba je uh, zase úplně jiná. Jo? spíš spíš uh, nějak retrospektivně se vracíme uh, někdy po 50. letech. Jo. Že ano. Jsme někde, ano. Uh, někde na rozmezí a třeba ty 50. léta ještě nás čekají. Jo, ještě máme před sebou, protože Aspoň to takhle vypadá, když už, když už uh, uvažujou, že trestní zákonník v podstatě jakoby zneužijou pro politické procesy, tak uh, co se děje? To přece není v pořádku, když uh, na tom demokracie postavená nebyla, jo? že jakýkoliv opoziční názor, jakákoliv jiná myšlenka, jakýkoliv nesouhlas, uh, dneska je tvrdě trestán, jo? lidé jsou vyhazováni z práce, ze škol, chodí na výslechy, policajti za nima chodí domů a ptají se, co jste to psali na tom Facebooku, proč jste to psali, proč jste to mysleli, pak to posílají někam zase dál, tam to, tam to prošetří, jestli došlo k nějakému naplnění trestního činu. No, tohle je, jakoby, tohle je v rámci možností v pořádku, protože opravdu nikdo nemůže dělat si úplně všechno. Nesmíme si plést demokracií s anarchií. To se shodneme, to všichni s tím, všichni s tím takhle souhlasíme, ale my musíme mít uh, cit pro to, co je ještě v pořádku, a to, co v pořádku už není. Jo? A ta laťka by měla být uh, od nás minimálně posunutá dost vysoko. Měli bychom být tolerantní vůči druhy, měli bychom respektovat jejich nějaký přání, jejich názory a tak dále, ale místo toho, co? Místo toho nám e, zapálí auto, jo, rozkopou nám dveře, nebo nás někde zbijou, tyčema, případně pak nás teda zavřou a tak dále. Jo, to, to prostě ukazuje tu slabost, slabost toho systému. Stejně jako dneska vlastně se řeší smrt Navalného v Rusku, Uh, mluví o tom, že vlastně to udělal Putin, jo, jak, jak kdyby u toho byl snad, ale to je jedno, to je vedlejší. Uh, ale tady jakoby se mluví o tom, že když někdo někoho zavře pro názory, že to je prostě strašný a že ho zavraždil a tak dále, ale, ale my nejsme o moc lepší. Tady, tady opravdu taky jsou lidi, kteří sedí za názory a já neříkám, že jsou dobrý nebo špatný, to není na mým posuzování, ale dokážu odhadnout, jestli ten člověk spáchal ten trestný čin, z kterého teda ho odsoudili, anebo ho nespáchali. Opravdu tam ty znaky skutkový postaty jsou, nebo nejsou. Jo? Je to politický proces, nebo to není politický proces. To už je na uvážení každého z nás. Já tu laťku mám třeba jinde, Jo, ale pravděpodobně teda soudce nebo soudkyně, nevím, tak tu laťku měl zase jakoby moc nízko, jo, že v rámci teda nějaký ochrany eh, demokracie nebo ústavnosti věz Německo, eh, tak jsou prostě schopní nikoho zavřít. Ale, ale eh, bylo to opravdu ohrožení, je to opravdu ohrožení, je status eh, na Facebooku nebo nějaký příspěvek nebo cokoliv jiného na e, internetu, je to opravdu jakoby státu ohrožující věc? Nebavíme se o lžích, o desinformacích, o polmluvách a tak dále. Na to, na to se myslí e, v trestním zákonníku, ale e, bavíme se o tom, že někdo jenom prostě řekne, že nesouhlasí s touhle vládou a že by měla jít pryč a že by měl třeba e, systém být daleko spravedlivější. Jo? A to už v očích některých je v podstatě terorismus nebo prostě snaha nabourat, nabourat systém, který, který musíme si připustit, že prostě dokonalej rozhodně není. Má daleko k dokonalosti jo? a je potřeba s tím pracovat a ten systém zdokonalovat. Ne tím, že pokud někdo upozorní na nějaký problém nebo na něco, v čem ten systém selhává, tak v podstatě ho vonálepkovat, dehonestovat, zlikvidovat a zavřít. Jo, to si myslím, že rozhodně není řešení. No jo, Jirko, ale my se tady dostáváme do dalšího, na další úroveň. Tady to, co požaduje Fejzrová a Pausová, což jsou obě dvě teda tvrdě levicoví političky, tak oni požadují, aby byl i vtip, aby bylo trestný, i když si budeš dělat z politiků nebo z vlády srandu. A to je něco, co tady teda ještě snad nebylo. No, samozřejmě, že nebylo, protože veřejně e, známí osobnosti, tak prostě terčem různých vtipů, satiry a tak dále, se stávají a musí se s tím smířit. Na to je několik, e, že, rozsudků minimálně. <laughs> ústavního soudu nebo nejvyššího správního soudu, jo, možná i klasických, prostě krajských uh, jo, a soudů, tak jsou taky na to uh, daný rozsudky, že prostě ty lidi se musí s tím smířit. Jo. Dneska, dneska já chápu, uh, že prostě řeknu, že marketka plete svetry, jo, ona je furt plete možná třeba, Jo, dneska se tomu všichni zasmějeme, ale ono se může stát, že prostě za půl roku bude uh, člověk za to sedět, pokud projde nějaká takováhle jakási novela a pokud uh, bude něco takového takovýho uh, zákonný podklad pro takovýhle odsouzení, což si myslím, hmm, hmm. že je naprosto skandální a máš pravdu, uh, myslím si, že se v tomhle shodneme, jo? že opravdu ta laťka, kterou my tak nějak vnímáme, která je tu demokracii ohrožující, tak my máme daleko vejš, než tihle lidi, kterých se to přímo jakoby týká a zároveň i dotýká, protože to uráží jejich šitnost. Že jo, prostě my tady se bavíme o tom, že premiér je neschopnej, no ale jako, ať se podívá do zrcadla, jako co teda, v čem je teda skupný? já nevím. Já nevím, já prostě nemůžu říct o někom, že je nejlepší premiérem všech dob, že skrotil inflaci a že je schopnej všeho. To prostě nemůžu říct, protože vidím, že to tak prostě není. Jo? Takže zase se dostáváme do takové pohádky o tom, o tom, králi, jak byl Nahatý, jak měl ty neviditelné šaty. Jo? Tak tady budeme chodit po špičkách kolem našich politiků, kolem našich takových jakýchsi celebrit a nebudeme moc nic říct, protože budeme mít strach, že nás zavřou za to. No to si myslím, že takhle by rozhodně, takhle fungující demokracii si rozhodně nepředstavuju. Hmm, hmm. um, já ještě bych chtěl uh, říct jednu velice závažnou, a důlež... nebo ne závažnou, ale zásadní a důležitou věc. Ten systém politice, teda režim, protože já to budu nazývat ostřejc, režim, tak on pro vyvolávání strachu v Německu a v České republice používá stejnou metodu, akorát v jiných narrativech. Na Němce absolutně vůbec neplatí, když je někdo označí za proruský šváby nebo za proputinovce a podobně protože jim je mi to úplně jedno. Jo? To prostě v Německu na Němce nefunguje, protože Němec samozřejmě tak ví, kdy mu bylo dobře, že mu bylo dobře a že bylo dobře Německu, když byly právě levné suroviny z Ruska a podobně. Takže s tím jako s tímhle narrativem jako se vládě a režimu nepodařilo Vyvolat v těch Němcích nějakých strach, že by tak mohl být někdo onálepkovaný. To funguje bohužel naprosto výborně u nás, protože e, tady e, opravdu e, já bych, já nevím, ale asi většina lidí se úplně klepe strachy z toho, aby náhodou nebyli označený za takzvaně proruskýho. A to je, to je a, opravdu mocná, mocná zbraň a, nejen tihletý vlády, ale celého toho režimu. Ve Německu naopak, což zase nefunguje u nás, tak tam funguje pravicový extrémismus nacista nebo fašista. Proč? Protože v nás, tady v České republice je desítky let pěstován narrativ, který je vzažitej a který oni si dokázali teda i výborně v uvozovkách ironicky výborně odůvodnit, že, že sovětský svaz je to hrozný nejhorší a Rusko je nejhorší a Putin je nej, nejstrašnější a kde si cosi. Uh, prostě úplně konec světa, apokalypsa. to v Německu, tam zase ty lidi krmili uh, nacistama, fašistama, Hitlerem, a že můžou tou válku a že způsobili genocidy a tak dále. Ano, ono samozřejmě v různých kontextech tyhle ty věci uh, se staly historicky a uh, jsou i pravdiví. Uh, částečně, jo? Jsou i pravdiví. Z rů, teda ne částečně, ale z různých úhlů pohledu, Tak, ať se do toho moc nezapletu. Ale co tím chci říct? Já tím chci říct, že a, v podstatě oni nás straší v České republice komunistickou totalitou a v Německu tou národně a, socialistickou. A, Diktaturou. A oba dva ty režimy samozřejmě jsou totalitní režimy. Uh, to, co se dělo, to, jak byly praktikovány, a tak dále, všichni víme. Uh, komunismus v 50. letech, a tak dále, úplná katastrofa, něco strašného. Uh, uh, národní socialismus, úplná katastrofa, 30. 40. let, a prostě strašný, to víme. Tam vůbec ne, nebudu s nikým ani diskutovat, ani pochybovat o tom, že prostě to, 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 to bylo strašný a bylo to úplně nejhůř, jak mohlo být. Ale já tím chci říct, že vlastně ty strašáci toho návratu nebo uvalení do těchto z těch totalitních systémů tak fungují právě v Německu a v České republice, že jeden funguje tam, a jiný zase funguje u nás. A krásně jim to právě tímhle strašením vychází. Ale co je na tom úplně nejhorší a tím to uzavřu, že jsou to právě oni, kteří ty praktiky těch totalitních režimů používají a samozřejmě ty praktiky zintenzivňují. A je obrovská škoda a já si myslím, že ještě dlouhou dobu potrvá, až si, až na to uh, většina lidí přijde. Tak uh, já doufám, že se do toho moc nezamotal. Uh, Jirko, uh, teďkon zase máš prostor k tomu, ty když <laughs> trošku, tak nějak oprav, jo, protože já bych... Tady... <laughs> trošku, trošku zamotal a já to no. trošku jakoby rozmotám. Já to jo. vidím tak, že dnešní generace... Němců jo, v tomhle století, eh, tak druhou světovou válku eh, předchozí systémy a tak dále nezažila. Tudíž není za to nějakým způsobem vina. Nemůže někdo dneska 18, 20 letýmu, 25, 30, to je jedno, třeba 50 letýmu eh, člověkovi v podstatě předhazovat a dávat eh, vinu za druhou světovou válku. To je prostě naprosto sná přestava. Jo. Myslím si, že by děti neměly být trestaný na základě toho, co jsou nebo co byly jejich rodiče. Dneska pamětníky války už prostě jakoby taky, taky tolik není. Jo. Já si myslím, že Německo v podstatě udělalo jakoby spoustu, uh, spoustu práce uh, od druhé světové války a dneska se vůbec nedá hovořit o tom, že by Německo nějakým způsobem uh, se takzvaně nacifikovalo. No, já to prostě uh, takhle nevnímám. Jo? No ale ono, dobře, ono se ale sice jde, promiň, můsovkách... jde, promiň, jo, promiň, ale tady ono jde. se trošku hmm? nacifikuje, ale, ale jakoby v druhém gardu, jo, ne v tom národně socialistickým, ale naopak jakoby v nějakém levicově extremistickým, jo, a proto ano. já jako nemluvím o nacismu, jo, a myslím si, že eh, nikdo normální eh, o nacismu mluvit nemůže, protože ta politika, o který se bavíme a eh, tihle lidé, kteří ji dělají, eh, tak mají s nacismem pramálo společného, jo, hmm. no to mě šlo. No, a mně jde o to, že uh, máš opozici, uh, opoziční AFD v Německu, a i včera jsem to viděl u Maybrit Ilner na veřejnoprávní německé televizi, kde se dělá Beatrix von Storch z AFD. A ona začala tu relaci nebo ten, disku, ten, ten diskuzní pořád, tak začala tím, že AFD je pravicově radikální, že v podstatě, už tam už celou dobu tam jelo prostě, že je to nacistická strana, fašistická strana a že když se dostanou k moci, tak že se, vrátí prostě náro pomalu národní socialismus a tak dále. Jo? Takže oni mají opozici, stranu opoziční a okamžitě jsou vonálepkovaný teda tímhle s tím, Nacisti, fašisti, a ty lidi, který je volej, tak jsou pravicoví radikálové, taky fašisti, nacisti. A u nás zase máš stranu SPD, nebo možná i jinou, třeba i částečně ano, a, pod, a když tam nevím, ale SPD do toho zapadá, tak jakmile. Uh, uh, Máš prostě tu stranu SPD, tak okamžitě proruská strana eh, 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 přijde tady Rusko a, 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 a eh, jo, voliči taky prostě proruský a tak dále. Prostě ty postupy jsou, já jsem chtěl jenom říct, že ten režim, který tu teď je, tak vyvolává v lidech strach tím, že jim podsouvá, že pokud budou volit opozici, tak přijde totalita. A v Německu, ta, ta fašistická a u nás ta sovětská. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct. A vychází jim to, prostě jim to vychází, protože ty lidi no, na to no, skáčou. Jim to, jim to vychází, protože oni vlastně rozdávají nálepky jak na běžícím pásu, jo? To prostě někdo je proudovský, někdo je fašista, nikdo je nacista a tak dále. Ale já se ptám, kdo byl za ten teda nacismus, fašismus a tak dále, za extrémismus odsouzen kdo byl obviněn a odsouzen za něco takového? Já bych řekl, že nikdo. Jo, Nebo možná třeba nevím, pár, ale rozhodně určitě ne celá opozice, určitě ne, všichni lidi, určitě ne, celá strana a tak dále. Tohle to prostě je nějaká kolektivní. kolektivní vina, kterou v podstatě nikdo nést nemůže, stejně tak jako kolektivně opravdu celý Německo nemůže za uh, nacistickou historii a tak dále. Prostě uh, tohle, tohle, z mýho úhlu pohledu dneska prostě je pasé a nemá smysl nějakým způsobem hodnotit Němce, jakože kvůli tomu, že volí AFD, tak by měli být nějaký nacisti. Oni neví ani pomalu, co to nacismus je, nezažili ho a v podstatě jakoby zažít asi ani nechtějí. Jo? Proč by to, proč by to jako dělali? Stejně tak jako v Čechách, pokud někdo no, tady nálepkuje obyčejný lidi, normální, z toho, že jsou vlastně extrémisti, jenom kvůli tomu, že napíšou něco na Facebooku, tak tady je něco hodně špatně. Tady vidíme, že prostě ten systém bojuje minimálně nečestně, jo, protože tohle to opravdu není čestný boj. Hmm, jo, to, hmm. že nikoho zostudím, eh, o nálepku nesmyslama, jo, bez toho aniž by ten člověk eh, za to byl nějakým způsobem odsouzený nebo eh, jo, v tom figuroval, no tak, tak je to obyčejná lež. Nic víc to není, je to prostě jenom eh, desinformace, yeah. Jo, kterou vlastně vlády dělají, aby uh, chránili svoje vlastní zájmy, jo? nic jiného uh, v tom není a lidi samozřejmě nechtějí být spojovaný s tím jo? No? oni mm. řeknou uh, kdo volí AFD je automaticky nacista a lidi začnou přemýšlet řeknou no ale já nechci úplně jakoby, uh, být nacista Jo, ale přitom, přitom nacista není ani být nemůže. Prostě jenom jenom se rozhoduje podle třeba volebního programu, koho by volil, a AFD volit nebude právě proto, že by eventuálně mohl získat takovouhle jakousi e, debilní s proměnutím nálepku, hmm. jo, která absolutně uh, nemá žádnou oporu, jo? prostě hmm. neexistující fáma, prostě blbost, jo? nějaký náznaky, hmm. čeho si nepřímý důkazy, kdo byl z nich za něco takového odsouzen? Vůbec nikdo. Tak o čem se tady sakra bavíme? To je jako, kdybych řekl, že každý, co Čech, v vozovkách co Čech, to zloděj, tak, uh, tak by mi všichni akorát nabili hubu. Protože, protože to není pravda přece. Já neříkám, že pár zlodí v Čechách není, to, to jako samozřejmě v Čechách, na Moravě, Slezsku, všude v podstatě jsou zloději, ale nemůžu říct paušálně, že všichni Češi jsou zloději v chůzovkách, protože to je prostě nesmysl, je to blbost. Jo? Tak tohle je úplně to samé. Hmm, hmm. Bohužel uh, bohužel velká nadpoloviční část lidí na tohle to skáče. A drtivá většina těch lidí na to skáče z toho uh, z důvodu naprostého oportunismu. Uh, protože oni, aby měli klid, aby radši jako nad tím ani nemuseli přemýšlet, tak. Uh, aby nebyly teda označení, tak oni na to kašlou. Oni radši, ne, radši budeme volit tady ty, co volíme furt, ono to nějak dopadne, my si to omluvíme tím, že ono se nic nezmění a dobrý, dobrý. Jo, takže takhle to funguje. A to je ta masová hysterie, která je právě šířená tímhletím režimem, přes média, přes neziskovky a tak dále, jak to vidíme třeba v případě korektivu teďkon v Německu a podobně. Já se tě chci zeptat ještě na jednu věc, protože čas nám hrozně utíká, ať se dostaneme i k dotazům posluchačů. A ještě jsem chtěl se dostat k té věci právě ty tiskové konference ministrů vnitra. Tak, co říkáš na to, že jedna banka v Německu, já ji nebudu jmenovat, ale jedna velká banka v Německu napsala svýmu klientovi, který poslal Finanční dar ze svého účtu politické straně AFD, že by si měl příště takovýhle finanční transakce dobře rozmyslet. Co, Jak bys hmm. tohle z toho komentoval? <laughs> Jednoduše, zločin. Jo, minimálně. Je to prostě protizákonný. To, aby někdo stolkoval soukromí finance někoho a ještě mu jakoby vyčítal, kam ty peníze posílá, teď je to každýho přece věc, jeho, jeho peníze, jeho problém, co s nimi udělá. Jo, já si nemyslím, že by banky měly se vměšovat vlastně klientům do nějakých na bázi teda nějakého politického, politického přesvědčení banky. <laughs> jestli jejich jestli klient je jako dostatečně politicky uvědomělej nebo ne. To, to se vracíme dávno před uh, nějakej nějaký komunismus a tohle. To, prostě to je prostě úplně zvrácenost nejvyššího kalibru. Hmm, hmm, hmm. Dobře, já tohle z to téma uzavřu ještě jednou takovou informací zajímavou když jsme se bavili o těch levicových extrémistech, tak teď se v poslední dobou objevili já vím teda o dvou případech, jeden je z Francie a jeden z Německa, kdy právě levicoví radikálové šli a vypálili zemědělský usedlosti zemědělcům kteří se účastní právě těch protestů v tom německém případě tam zůstal nápis po nich, že pokud budete dále pokračovat v protestech, tak vypálíme, tak vypálíme i vás. Takže to jenom teda, abych to uzavřel a teď jenom krátce k té tiskové konferenci, ministra vnitra Víta Rakušana a německý ministrině Nancy Fazerový, která proběhla před dvěma dní. Fazerová se bavila s Rakušanem o a dobře uhodnete, pokud jste hádali o migračním paktu Evropské unie. Samozřejmě s velkou slávou média oznámila, že Evropský parlament schválil uh, migrační pakt Evropské unie a uh, velká sláva nad tím je. Uh, jenomže jak zaznělo na té tiskové konferenci, a to přímo z úst pana ministra vnitra, tak uh, Vítara Kušana, tak uh, aby byl ten migrační pakt Evropské unie přijat, tak je potřeba právě hlasování Evropské rady, to znamená ministrů všech členských států Evropské unie. A já teda opravdu nepředpokládám, že by zrovna takový Maďarsko proto zvedlo ruku. Proč? Protože ten, ten pakt, ten migrační pakt Evropské unie, nejenom, že migraci nebo snížení nebo zamezení nelegální migrace vůbec neřeší, ale ten pakt ještě navíc obsahuje právě ty zmiňované kvóty a je v podstatě obšlehnutý z migračního paktu OSN o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, na který si možná vzpomínáte, který tedy České republice a, přijat nebyl. A, a co bylo zajímavé na té tiskové konferenci, tak si tam hrozně pochvalovali a, vzájemnou tedy a, spolupráci českých a německých hasičů, a, policistů, a to zejména na hranicích. A padl tam jeden takový zajímavý údaj, kdy údajně tedy podle toho vyjádření, tak každý čtvrtý Uh, uprchlík, uprchlík, prosím pěkně, který je, který je vlastně uh, projde, že jo, přes ty hranice. Tak ten uprchlík je uh, v obětí pašeráků. A je to tedy každý čtvrtý. A že a Nancy Fraserová tam prohlásila, že je tedy strašně jako nutný, a potřeba. Uh, ten, tenhle ten biznis se neštěstím a podobně řešit. A, a že je teda ráda, že jsou ty kontroly namátkový na hranicích s Českou republikou a tyhle ty tyhle věci, což my už jsme se o tom tady bavili, je to show, je to, je to šaráda a je to, úplně, je to úplně nesmyslný krok. Nicméně, nicméně, já tam právě postrádám to, gro toho řešení vůbec ty uměle vyvolané migrace a to je hlídání a uzavření vnějších hranic evropské unie e, to se tady samozřejmě neděje a dít ani nebude e, včera jasně zaznělo e, právě na německý veřejnoprávní televizi v tom zmiňovaném pořadu od jednoho politika právě sociálních demokratů ze stejné strany, jako je ta Fejzrová. Uh, to je takový, já si nepamatuju jeho jméno, ale nebo teď konci ho nevybavím. Ale to je opět člověk, který mu je něco přes 20 v životě nepracoval a vystudoval jenom proto, aby se hned dostal do Bundestagu A ten tam strašně křičel v tom studiu, jak je nutný pomáhat celému světu a jak je nutný zachraňovat všechny uprchlíky na světě a že v Německu a v Evropě je místa dost a že je potřeba t, jako tu migraci a ty uprchlíky podporovat a podobně. No úplně na zvracení, prostě úplně na zvracení mi z toho bylo a to říkám s naprostou vážností. Každopádně zpátky k té tiskové konferenci, tak jenom aby posluchači věděli, tak ten migrační pakt Evropské unie, tím, že ho schválil Evropský parlament, což není samozřejmě překvapivý, tak počkejme si na to, jak dopadne hlasování Evropské rady, protože tam vidím, že teda minimálně opět Polsko ani. Maďarsko, proto ruku zvedat nebudou. A tady je potřeba stoprocentní schoda, takže tady bych to viděl nějakým způsobem pozitivně. Tak, Jirko, jestli k tomu ještě něco máš, jinak půjdeme na dotazy. A můžete, hmm. vážení, vážení posluchači, i volat, ještě máme zhruba půl hodiny. Tak povědej. v pohodě, můžeme jakoby přejít, protože tady v podstatě není co řešit. Jo? My se bavíme o tom, že... Uh, že oni jakoby řeší nějakou migrační politiku, lidi tomu tleskají, věří tomu, že opravdu tu migrační politiku řeší a vlastně oni řeší tím, že nic nedělají. V podstatě dělám, že dělám, jo? ale ve finále uh, přes různý ty migrační pakty a tohleto, tak uh, jsou bezbraný. Jo? To co si sami, sami v podstatě ušili na sebe a pro sebe aby mohlu, mohli omluvit vlastně svoji neschopnost a svoji neakceschopnost a v podstatě hloupost, jo, kdy nejsou schopní ochránit ten jejich supranacionální stát, tedy Evropskou unii, na vnějších hranicích Evropské unie. Jo, to je takový základ, jakoby. Kde, by, kde se dá jasně ukázat, že opravdu ta migrační politika není myšlená a není absolutně v podstatě ani, ani provozovaná. Hmm. Ne, tak tady není hlavně zájem na to tu uh, migraci nějak zastavit nebo jí, uh, nebo jí uh, prostě minimalizovat. Tady je zájem na tom, uh, aby sem proudili právě organizovaně a po dávkách velký množství imigrantů, protože takovej je záměr, konec konců ty pakty uh, mluví sami za sebe. Tak, máme tady SMS-ku, zdravím do studia Berlín svobodného rádia duo skvělých vlastenců a poděkovat jim za práci v boji za informovanost a objektivní vidění události. Bohužel z rudnosti, které na nás chrlí zaprodaná věrchuška Česká republika. Díky moc jste pro mne odvážní rekové a před Zdeňkem ještě dodatečně smekám za úspěšný heroický boj proti přijetí istambulské úmluvy. Ještě jednou díky a zdravím tež všechny posluchače Bohdan ze Sleska. Tak Bohdane, já taky zdravím a moc děkuju za zprávu, dám prostor Jirkovi. <laughs> taky moc děkuju za zprávu, zdravím a děkujeme za ocenění, co, co více přát. Bohdanovi, jenom co se týče té tý istambulské umluvy, tak teď se ozvali opět piráti, kteří teda jako vyhlásili, že vytáhnou do boje, že to tak nenechají, že nebyla ratifikována. Já nevím, jestli jste viděli to strašný video těch mladých pirátů, ale to. To, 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 to bylo horší než socialistický svaz mládeže. To bylo, to bylo něco strašného. A d právě mě se na tom líbilo, že spousta lidí udělalo na to kontravideo, kde to právě zesměšnili. Jsem, jsem typický dezolát, mám v lednici tři mrtvý kuřata jo, a podobné věci. A, ale to je právě to, o čem my jsme se bavili v té první části pořadu že tohleto by podle Fejzrový mělo být trestáno. Lidi by za to měli být trestně stíháni. A to je opravdu velice nebezpečná, nebezpečná, řekněme, nebezpečný vývoj. Takže to je k tomu. Tak, vážení a milí posluchači, vy nám teď můžete už i volat, já ještě jednou zopakuju číslo do studia, 734 807 379 734 807 379 Telefonní číslo je, pokud jste se ho nestěli zapsat, i na webových stránkách Svobodného rádia. Tak, Jirko, my jsme se bavili o tom protestu těch zemědělců, v, který tedy proběhne v pondělí původně měli jet po dálnici D1 nějak jim to nebylo teď umožněno, bylo jim to zakázáno takže pojedou po nějakých okresních cestách nebo něco takového jsem, jsem četl jak jak ty vnímáš ten vývoj vlastně a jaký očekáváš z toho ty výsledek? No, v podstatě, pokud, pokud se podívám v Čechách, jaký výsledek má, když se sejde přes 100 tisíc lidí, tak mám takový trošku jakoby chmury z toho, jo. Protože vidím, že tady s tou vládou opravdu nehne vůbec nic, i kdyby na tom Václaváku se sešlo, já nevím, 5 milionů lidí, tak řeknou stejně, jako, že to je prostě jako nesmysl, že to neexistuje a vymlčí to. Jo? Takže i kdyby cokoliv se stalo, tak si myslím, že bohužel uh, se to neschledá s nějakým jakoby, pochopením u vlády, která by eventuálně mohla tím zemědělcům pomoct. Protože, jak jsem říkal, tady opravdu není vůle jo? Uh, ze strany vlády s kýmkoliv vyjednávat, komukoliv pomáhat. Prostě nevěřím Absolutně tomu, jo. Stejně tak jako nevěřím na média, protože, nebo takhle, na jejich jako neobjektivní informovanost. Uh, já třeba jsem viděl, že včera byly protesty v Madridu zemědělců a v médiích jsem nic nezaznamenal, jo. Ale když mm -hmm. se narodí v madridský zoo uh, malý krokodýl. Tak to, to je hned informovaný v podstatě úplně všude, přijímá snad i ČTK, ale jakmile se jedná o něco, co dnes v podstatě hýbe světem, protože to není, není to jenom Brusel, není to Německo, nebudou to Čechy, je to Španělsko, je to opravdu jako spousta zemí a ty protesty opravdu probíhají, protože je to štve. Nejsme jediný, koho to štve. A když by celá Evropská unie e, se spojila, koho to tohle to štve, tak si v podstatě můžeme utvořit vlastní stát o velikosti minimálně Německa. Jo, prostě. Protože já věřím tomu, že většina občanů hmm. Evropské unie je proti Green Dealu a proti té šílené politice. Jo, no, když se podívají na tabulku největších znečišťovatelů na světě. A na půl miliardu občanů v Evropské unii, no tak, <laughs> my se my se srovnáváme s malou lodičkou ve Vaně, prostě s obrovským Titanikem. Hmm, prostě hmm. je naprosto, naprosto skandální, kam my se ženeme a co jsme schopní v podstatě obětovat. A koho jsme schopní hlavně obětovat? Jo, tato vláda prostě je schopná úplně v pohodě obětovat klidně důchodce, jo, invalidy, děti, jo, kohokoliv, kohokoliv, pracující, pak i nepracující. Jo, prostě obětuje kohokoliv jenom proto, aby dosáhli nějakého politického cílu. Přitom ten politický cíl není priorita. Prioritou českých politiků je občan a takhle by to mělo být. A ne, že prioritou politiků je politika jakási nemasná, neslaná, ještě k tomu importovaná v podstatě z Bruselu. To není vlastní politika, tu češi nevymysleli, tu nikdo v programu v podstatě neměl a dneska ji prosazují, jako kdyby to byla priorita. Přitom prioritně tam měli, že nebudou zvyšovat daně. Opak je pravdou. Proč zvyšují daně? No, protože nemají peníze. A proč nemají peníze? Protože nemají na to, aby mohli tuto tu jejich politiku jet. Takže ty peníze vyberou od občanů České republiky. Jo, a to je fakt. Jo, jo. a uh, Jirko, jak jsme se bavili o tom paktu, o tom migračním paktu Evropské unie, tak víš, co je největší pecka? Největší pecka je následující. Česká republika, fialová vláda, se bohužel postarala o to, že se projednávání migračního paktu výrazně posunulo dopředu migrační kvóty, které pakt obsahuje, ačkoliv Rakušan dodneska tvrdí, že tam nejsou, jsou postaveny právě na principu, se kterým přišlo české předsednictví. Fialová vláda výrazně přispěla ke schválení tohoto tragického migračního paktu. A to samozřejmě to říkáme my, protože já jsem o tom bytostně přesvědčen minimálně po dohodě právě s německou stranou. A co na to říká, co na tento pakt říká třeba francouzská politička Marine Le Pen? No tak ten ho označila za evropskou sebevraždu. Marine Le Pen popisuje nový pakt EU o přistěhovalectví jako evropskou sebevraždu. Byl tedy schválen evropským parlamentem a pokud to schválí ještě evropská rada, tak členské státy mohou být nuceny přijímat i migranty. Migrační pakt počítá s tím, že žadatelé o azyl budou násilně rozdělováni mezi členské státy Evropské unie, o to se právě postarala fialová vláda, a ty státy, které jejich podíl odmítnou přijmout, budou potrestány pokutami ve výši zhruba 30 tisíc eur na jednoho migranta na jeden rok. Uh, ve středu zákon definitivně schválil výbor LIBE v Evropském parlamentu. Prosím vás, výbor LIBE je ten nejhorší z nejhorších výborů, co vůbec v Evropském parlamentu je. To jsou ty největší a nejhorší progresivisti, co tam jsou. Uh, ne, že by teda ty jiní byly lepší, ale tyhle, tyhle tomu kralujou. Francouzská prezidentská kandidátka Marine Le Pen nazvala pakt organizovaným plánem zaplavit Evropu a skutečným paktem s dňáblem, který povede k sebevraždě Evropy. Lepenová předpovídá, že imigrační pakt povede k tomu, že do Evropské unie přijde 75 milionů imigrantů ze třetího světa. Jako, když si vzpomenem, že církev Chce 20 milionů ročně. No tak to potěš pámbu. No a problematický je systém migračních kvot a povinnost přijímat uprchlíky. Robert Gönci, analytik Maďarského institutu pro výzkum migrace podle Remu, Remix News, říká, že systém kvót je problematický, protože je obtížné kontrolovat, kdo a kam v rámci šengenského prostoru cestuje. Jako příklad uvádí případovou studii kvótových migrantů, kteří byli dříve posláni do tří pobaltských států. Z toho 90% zmizelo ze tří zemí do jednoho roku a později se objevili ve Švédsku. Německu a dalších bohatých západoevropských zemí. Takže to jenom k tomu. Uh, to jenom k tomu. Uh, máme tady další sms -ku, Jirko. Dobrý večer ve spolek. Demonstrace zemědělců by měla efekt ve spojení v rámci Evropy a ve stejný den s obsazením mediálních domů a nepovolit, dokud vlády ne, uh, neodstoupí. Uh, já si myslím, že nerezignují. Ano, nerezignují. Já si myslím, že i taková, takovou akci lze udělat v rámci, v rámci platných legálních pravidel. A já si myslím, že nebo ne myslím, ale předpokládám, že pokud tenhle ten režim ty demonstrace teď nezastaví, protože oni furt probíhají. Jednou s větší, jednou s menší intenzitou, ale pořád probíhají. Takže, pokud je úplně nezarazí, takže by k něčemu takovému jako celoevropský protest, mohlo klidně i dojít. A já si myslím, že to je dost reálný. Jirko co ty na to? No, bylo by to takhle, bylo by to hezký, jo? ale je to takový spíš přání, protože já třeba si neumím představit, nejezdím teda traktorem, jo? ale jako odjet třeba plácnu z Prahy do Bruselu traktorem, tak to, to by byla jako výprava v podstatě jako křížová. Jo? To by bylo <laughs> na strašně dlouho. Takže takhle, myslím si, že centrálně by to rozhodně šlo, ale asi pravděpodobně bez těch traktorů, protože není možné tu techniku že jo, dopravit, přepravit. Jo? To, to by bylo taky složitý. Jo? No jo, ale v Bruselu už byly traktory. No dobře, ale jakoby jsou, jsou lidi, kteří jako eventuálně na to mají. A jsou lidi, kteří jako na to rozhodně nemají. Jo? Který jasně, za, jasně. nemají na to čas, potřebují pracovat, potřebují ten stroj. V podstatě využít na poli, protože je živý. Oni nemůžou si dovolit jet na vejlet do Bruselu, že jo, den. Jo, to hmm. prostě. No, jo, to ono, je, ono, Jirko, je to... já, mm, já nevím, jestli, uh, jestli, uh, dobře, protože to, tohle je argument, který používá spousta lidí, jo. Ale já nevím, jestli tenhle argument uh, je rea realistický nebo reálný, protože pokud vím, tak ti zemědělci stejně nemají už v podstatě co ztratit, protože jedním z bodů, vlastně proč ty protesty jsou, tak je i fakt, že těm zemědělcům chtějí sebrat půdu. O tom se nemluví, ale chtějí jim sebrat půdu. Takže stejně ti zemědělci, tak nebo tak, už nebudou mít vůbec co ztratit. A jasně, já s tebou souhlasím, že asi ne všichni zemědělci by tam dojeli traktorama nebo kombajnama. To by fakt asi jako nevyšlo. <laughs> I z těch důvodů, co říkáš ty, těch ekonomických. Ale já spíš předpokládám, nebo spíš si myslím, že reálný je, že by to bylo kombinovaný, že ti, co by mohli, tak by tam prostě dorazili s těma strojema a, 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 a zbytek by tam dojel nějakým způsobem prostě uh, jinak autem, vlakem, to už je jedno. Co myslíš Jasně, ty? To, se, to se, jako může stát, jo? já jenom jsem si představil, že by vlastně v rámci celé Evropy se měli sjíždět na jedno místo s trakturama, jo. To, <laughs> to by byla docela jako velká, to, to velká logistická záhada teda jak to zvládnout, jo. ale víš co já jsem to myslel jakoby i v kontextu toho že já když kudy chodím a pak nějak poslouchám politiku tak spousta lidí prostě na tu vládu nadává dovolím si říct že třeba nějakým střízlivým pohledem 70 občanů jo v průměru jo v průměru no jo ale pak jako přijde člověk na demonstraci a je tam z celých Čech uh, třeba pár tisíc lidí, tak to přece jakoby neodpovídá té realitě. Jo? To znamená, že, ty, uh, že ne všichni úplně jsou nadaný uh, na to, aby šli demonstrovat stejně tak, jako ne nemají třeba chuť na to, nebo mají pracovní závazky, rodinný závazky, jakýkoliv jiný. To je úplně jedno. Ale to, to přece, jakoby, uh, že se tam sejde pár lidí, nebo že se sejde pár traktorů někde, ještě neznamená, že ta většina souhlasí s touhletou politikou. Mm, mm, mm. Jo, no jasně. Jo, jo, mm. myslel, jsem to, myslel jsem to jakoby hezky, myslel jsem to dobře, nemyslel jsem to nějak zle, že lidi jsou líní a že nikam nejezdí a tak dále. Ne, oni nesouhlasí s vládou, ale prostě není to úplně jejich prostředek komunikace jasně. s tou vládou. Myslí si, že to udělá někdo hmm. za ně, že to jo. nikdo jiný zachrání, hmm. že vláda hmm. se chytne za nos a tak dále. Což se samozřejmě nestane, hmm. protože ta vláda nás o tom přesvědčuje den co den. No jasně. Uh, jo, a je to, je to prostě škoda, hmm. ne, že se nedokážeme ja. nějakým způsobem hmm. sjednotit a ujednotit. A Ale Jirko nějaký... to neumí nikde, tak. to neumí nikde. Hele, máme hmm. telefony a ho vemu. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme Já mám, já mám tady Martin Duchát, já A... jenom se chtěl říct <laughs> ohledně těch <laughs> Čau. Já jsem jenom chtěl jenom říct o těch demonstrací, tak ono to je hezký, panu Vráblovi se povedla ta demonstrace. Jo, jo. Nicméně, nicméně pak je problém to přetavit. A on teďka se chtěl spojovat s paní Konečnou, tam mu do toho hodila vidle. No tak říkal oni prostě ty věci, které jsou samozřejmě pravda, že ona tam hlasovala pro LGBT a tyhle ty věci. A kritizovali celkem oprávněně. Ale já se ptám, tomu ty věci nevadily předtím, když se předtím e, chtěl s ní spojovat. A když teda nám dala košem, tak najednou prostě to, co dělá, ona je špatný, to předtím neviděl, tyhle ty věci. Jo, takže, a takhle ty, a jako kritizoval lidi, že budou volit Babiše a tohleto. A, no jo, ale ten Babiš přes své chyby, tak prostě má nějakou možnost to ovlivnit pozitivně, byť jenom třeba do určitý míry, prostě to politické směřování tý, naší republiky, jo. A potom se tam vyjadřoval, že SPD byla proti těm demonstracím, ne, SPD ty demonstrace podporovala, ale pan Vrábel před tou velkou demonstrací, tak samozřejmě šil do SPD, šel i do těch odborníků a pak přišel za SPD, že si by ho nepodpořili a tohleto a ty odborníci si by ho nepodpořili, když tam přece byla roztržka, on to eh, nebyl schopný umeneřovat, on prostě nemá taktiku. Takže jako, když děláte dobrý demonstrace, tak to nestačí. Je potřeba taky nějak takticky myslet. A co si při, to by přijde, že spíš ty lidi jako uvažují srdcem. To je hezký uvažovat srdcem, ale můžete uvažovat srdcem jenom do určitý míry. Když nemáte taktiku, tak se nikam nedostanete. Jo, hmm, hmm. takže to byl takový můj pohled a že jako ho někdo nemá rád a že ať že, že jako, ti lidi si teda v tom zůstanou v tom bahně, ale že on někomu nepřeji nic No tak jako si protiřečil. A já mám takový dojem, že takhle on svojím jednáním na všechno dojede a de facto to bude taková promarněná šance. Jo? Hmm, hmm. No, no, to... Jak to, jak to hmm? vidíš ty? No, já to vidím teď tak, že primárně jsou nejvíc vidět, nebo nejvíc vidět. Prostě teď je všechno, uh, všechna pozornost, co se demonstrací týče, soustředěná na ty demonstrace těch zemědělců. Ano, protože, tam, tam, tam jsem... ano no. protože pokud Fiala řekl, že ty demonstrace uh, tady u nás jsou úplně jiný, a to jsou ty než, demonstr... ne, než, než ve zbytku Evropy, takže to je sprostá odporná lež a já to říkám s plnou vážností, protože hmm. já jsem na těch demonstracích byl minimálně teda na tom na té v tom Berlíně, a ty naprosto korespondují s tím, co požadují ti protestující teď v pondělí. Takže to je, to je zase další demagogie prostě mm. premiéra, týdle lživá týdle země. A ale já jsem chtěl říct něco jiného tím, mm. že se ty demonstrace, teda ten vlastně ten pohled na ty demonstrace nebo to soustředění teď směruje právě tady k těm. Mm. Tak já jsem. Já to nesleduji, jako zase až tak, kdo co z aktivistů kde dělá, ale já si nemyslím, že je vůbec teď relevantní. nebo vůbec jako no relevantní mluvit o organizátoru demonstrací, které proběhly, ať už hmm. je to kdokoliv, protože to už je pase. Jo? Je to pase. A, takže je to zbytečný. Jo, Tam, jak říkám, tam teď máme novou situaci, hmm. nový, nový lidi, noví prostě hlavně nový téma a nový uh, požadavky, jo, nový cíl, protože ten Green Deal to je, to, to prostě je katastrofa a uh, tam to soustředění teď uh, uh, jako, uh, směřuje. Takže ať už je to pan vrábel nebo kdokoliv jiný, já si myslím, že teď je úplně zbytečné hmm. o tom mluvit. Tam je jedině, tam je jedině si vzít po naučení a mít taktiku. jo. Mít dobrou taktiku. No. Abych prostě něco prosadil. Protože když když nebudu toho myslet, tak můžu mít dobrý myšlenky, můžu udělat jednu dobrou akci, ale nebude to stačit. Asi takové. Přesně tak, přesně tak. No. Dobře, děkuji, městecký. Taky díky, díky. Ahoj, ahoj. ahoj, ahoj. Tak. Ahoj, ahoj. Jo, tak uh, uh, Jirka, uh, uh, Jirko, uh, ještě máme... Je, hmm. yeah, nám to uteklo, máme ještě čtyři minutky, tak ti dám ještě já, slovo. <laughs> já jsem byl jakoby slyšet, že jsem ho pozdravil a tak dále, hmm. že ono občas, občas nevím. <laughs> hmm. Nicméně, jo, jako já s tím samozřejmě souhlasím, je spousta takzvaných mesiášů, ať, ať těch jakoby lepších nebo horších, ale všichni v podstatě jsou falešní. Uh, tak pak svoji jakoby neschopnost uh, dosáhnout nějakého cíle, dosáhnout uh, nějaký vize, kterou si stanovili, uh, tak svádí především na druhý. Jo, začnou hledat vyníka, to je takový ne folklor, ale to už vychází jakoby z rodiny, je to prostě nějaký osobní vývoj každého člověka, uh, že každý jakoby, hledá nějakýho vyníka a ukazuje, jo, tam ten za to může, proto se to tak, jo, a nikdo nekouká nikdy jakoby do sebe a v podstatě k sobě, což, což se dá překonat, ale musí každý si to uvědomit, že to tak opravdu je, protože ten hlavní viník tak je vždycky jakoby uh, já, <laughs> jo, když to řeknu takhle blbě, ale uh, já jsem rád, v podstatě za úplně každou aktivitu, a v podstatě úplně kohokoliv. Jo? Kdo, to tak, kdo to tak cítí, kdo to tak vnímá, tak ať tu svoji aktivitu prostě dělá. Je úplně jedno, jestli perem nebo mečem, jestli na náměstí nebo na internetu, nebo doma, nebo v obchodě. To je u kadeřnice. dítě to úplně jedno. Tady se jedná o to, že my nejsme schopni žádným způsobem, krom řádných voleb, v podstatě tu vládu vymést. A ať si říká, kdo chce, co chce, ať si chodí s vidlema, cepínama, košťatama, já nevím čím, zlopatama, lopatama, prostě jiný způsob vymetení vlády v současné době není a neexistuje. Nikdo mě ještě jakoby nepřesvědčil o pravém opaku. Jo, protože prostě to tak je. Tahle ta vláda, veškerý problémy, které jsou, tak vymlčuje, jo, zamlčuje, nechce o nich mluvit, nechce je komunikovat, vytlačuje je. K tomu jí samozřejmě pomáhají média a jsme v obrovském problému. Jo, my nejsme schopní upozornit na to, co ta vláda dělá špatně. Jo, aspoň ne v takovém rozsahu. Hmm, Ale to hmm. necháme na jindy. Uh, tím, že už se nám blíží teda jako krutě čas. Takže já bych chtěl popřát hezký víkend, klidný pátek všem našim posluchačům. Chtěl bych ti poděkovat samozřejmě za prostor i rádiu a věřím, že se uslyšíme zase brzy. Jirko, taky díky moc, že jsi byl s námi v dnešním vysílání. Bylo to opět velice živý a doufám, že jsme posluchačům poskytli i nové zajímavé informace. Já držím samozřejmě palce těm, co jedou na ten protest do té Prahy a jsem rád, že ta akce je. Vážení a milí posluchači, to je od nás vše. Pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.